a breath. I pull myself together, just another step. Until I reach the door, you'll never know the way. It tears me up inside to see you.
Vyjádřila k tomu konci, co jste mohli tam zaregistrovat. A to tak, že teďka si říkám, že jsem ráda, že jsem naživu, protože ten pád jste si mohli všimnout, že nebyl nějak extra hezký. A ano, jsem moralizující člověk, co neustále vás motivuje být, prostě být podle pravidel a nebo ne podle pravidel, ale prostě i nosit ty přilby a tak, a já sama teďkom jsem přilbu neměla. Ale já vím, že možná teďkom na mě budete koukat jak největšího retarda, že jsem neměla přilbu a ten pád byl fakt ošklivý a já to vím, ale já jsem vlastně tam přijela s tím, že prostě jenom uvidím Kubu a pohladím si ho a takhle a že nebudu na něm jezt a nic, tudíž jsem si přilbu nebrala. A najednou mi ta paní řekla, ta paní majitelka mi řekla, že si na něj můžu jít sednout a můžeme jít na pole a tam se na něj můžu zajezdit. A v ten moment do mě vyjeli ty staré časy, kdy jsme spolu jezdili na těch loukách a úplně jsem ten pocit euforie hrozný prostě do mě vjel a v ten moment jsem nemyslela na nic jiného, než prostě na to, jak jsme na té louce a zase se vrátili ty staré časy a takhle. A já jsem si ani v ten moment neuvědomovala, že bych měla si vyžádat přilbu. Prostě jsem na něj vyskočila a jela. A ono to všechno bylo v pohodě. On mi sice házel malý kozly, ale ty se dali usedět. A potom najednou my jsme cválali a on hodil tri. Toho si vyhodil a já jsem tak nějak letěla. A udělala jsem kotrmelec a dopadla jsem tvrdě na zem, jak jste mohli vidět v tom videu. A hned jsme pak, jak jsem přijala od Kuby, tak jsme jeli do nemocnice. Tam mě zjistili teda, že mi nic není, jakože takhle vážného. Dělali mi rentgen celkovej a i hlavy. A zjistili, že mám obraženou kyčel a něco s lítkem, jakože prostě nevím, jestli mám něco i sešla, jakože s vazama tam nebo tak, ale tu nohu nemůžu úplně tak propnout, takže mám tam berl tam. A chci vám říct, že tohle bylo pro mě hodně velký varování pro příště a upřímně stojí nějaká prostě síla, která vždycky, ale vždycky, co já spadnu nebo si rozbiju držku, tak vždycky z toho vyváznu takhle prostě. Já to nechápu, já mám takový štěstí, ale vážně tohle neskoušejte a noste přilby, protože přilba vám může zachránit život a já za těch 13 let jsem si nikdy nedovolila jezdit třeba na výjížďkách bez přilby nebo cvalem po louce bez přilby. Jenom sama jsem teďkom dopadla tak, jak jsem dopadla a můžu být ráda za to, jak jsem z toho vyvázla, takže vím, že mě teď asi bude hodně z vás lidí odsuzovat, že další ta z těch tuctů blbejch holek, co si myslí, že jako se jim nic nemůže stát a jedou na koni bez přilby. Ale kdybyste byli v ten moment na mém místě, tak byste možná se zachovali podobně, protože 2 roky jsem ho hledala a potom vlastně jsem si splnila to, že za ním zase pojedu, zase ho uvidím a zase si na něj sednu. Takže já jsem v ten moment neměla žádnou jinou myšlenku. Já jsem byla tak strašně nadšená, že to se nedá ani popsat.
Takže doufám, že spousta z vás na mě nezmění názor, že jako jsem blbá Andy, co jezdí bez přilby na koní a takhle, ale já k tomu nemám slov, já jsem prostě taková a doufám, že tohle bylo pro mě hodně velký varování. Takže noste přilby a nedělejte věci jako Andy. Bych vám samozřejmě hrozně moc chtěla poděkovat za to, že vy jste mi pomohli, abych znovu mohla ho najít, protože díky stránce a díky tomuhle jsem ho vlastně našla. Na stránku jsem napsala mi jedna holčina, že 250 metrů od jejich stáje a já jsem ho mohla znovu vidět a hrozně moc mi pomáháte, protože je vás už nepřeberné množství a je to poznat, že je tam úplně mezi náma něco, jako že můžeme si psát a je to takový, že tam je i ta odezva. Hrozně mě to těší a tohle video jsem chtěla vám prostě takhle dát jako děkovnej dar, že jste mi pomohli k tomu si celý tady ten den splnit a hrozně moc mi pomáháte a chtěla bych říct, aby jste se nebáli do něčeho jít, protože život je od toho, aby se žil a nejen, že budete sedět doma na zadku a budete se bát něco udělat, takže pokud nad něčím přemýšlíte a bojíte se to udělat, tak se nebojte a běžte to udělat, protože o tom je to život, že budete neustále experimentovat, neustále budete si budovat ten život a budete si plnit svoje sny a cíle, takže já jsem si svůj splnila, jsem hrozně za to ráda, viděla jsem, jak se Kubik má a má se úplně úžasně, takže vám hrozně moc děkuju a tohle bude asi všechno, doufám, že se vám video bude líbit, kdybyste měli nějakou otázku, tak mi pište. A já si s vámi pokecám. Omlouvám se, že to je přes mobil natočený, protože já než bych se dokopala k tomuto natočit na zrcadlovce, tak by to mohlo taky trvat a nemuseli byste se dočkat. Takže je to takhle z postele, jakože tady chromá Andy, ale jako nic nemění na tom, že jsem pořád taková, jaká jsem a tak. No. Takže se mějte hezky a děkuju moc za všechno.